Pěkně, zada. Na vrchu ještě typek. Dostal šíp. Na vrchu další sněhulák, pozor. Další běží. Zabo, hezky. Pojď, mám ho. Dobrý, nice, let's go. Mám ho, další. Čau. Dnes tu mám pre teba ďalšie video zo Skywars, tentokrát naložené nielen skillom, ale aj humorom a poriadnou dávkou retardácie. Enjoy. Oh. Ty už umžel? Ne. Skáže ti na hlavu! Dobre, som ju vyžral. Nevyžral, saď sa. Už žral. Ty strefka, blbečku! Cing! Pekné. Joj! Zada! Oh no! Vládaš? Bež? To čo ti dáva za hity? Jaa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 a
What the fuck, man? To je... On sa vráti podľa mňa, jo? Jo, tak to máš. Easy. To som čakal. To mám piči. Kámo, to čo bolo za hru? Kde je tu ďalšia čestka? Tu je. Na ostrovi. No ty digi tri. Pohoda, nikto to nie. Tu máš gače ironové. Pri mne. Nemáš oné bloky? Mám. Dej. Opovej si ja hodím na ten letý, kurvo. Tu máš čaršista. Zabijú, vole. No tu máš gače, vlastne máš gače, dobré. Mám gače. Zohral si mi, to je gula. To nemal tak znieť. Nice. Ňam, ňam, ňam. Tam sú typce. Zar! Oh. Ty pičo. Nemáš zač? Vole. El. Berem si ten kit s ľadom. Vyhoď mi jedno echo. Ty vieš premeniť tú vodu na ľad. Ani ľudia tam budú padať. Ty piči zvolil, normálne to je tak nabejtí. Ja! Urni! Ne, neumírej! Zústaň! Mám, dobrá. Zústaň tu se mnou. Ja! Kurva. Oni tady fakt padají, no mě posel. A! No, další! Oni fakt popadali? Ja! Máme tady pane věci. Dobrá, je to to. David? Jde po mně, jde po mně! Pojď, já tě zase tě zachraňujem. Ty kurvo jedna. Já jsem, ne na piču, já jsem se zabil. Já se poseru, vole. Tvůj skurvený led, já vole, ho nenávidím. Ty jsi to zabil, hej? Jo. Nice, GG. Burec má 9 kilů. Ale to nabral všechno na tom hodě, vole. To nabral presne to, že to 60 ľudia padali sem. No. Mal zákaz vianočnú čapicu, kokotek. Ty piče. Abych ladil s váma, víš, že máte vánoční skrin, tak som si dal. Ja nemám, co si kar. Ale mohl bych mít, že? Pozor, máš tam dva... Lol. Nie, stranička. Zada! Poď sem. Chudák. Ty si taká kurva zvolené s gulama do piče. Ty kokos. O, my ho vyš... Typek mi vyhral kill a zabil ma s jeho stránkou. No, lucky. Kde je? No mi ďalej, debil, pretože má aj ironový chestplate a aj godovú helmu v inventári, ale nemá ich na sebe. Poď. Devil. Poď ho. Uhoří, ne? Tak no. Štětka. Buzerante. Bežím dolu, takže to nepušuj. Skúsme počkať. Dobre. To si řekl mne. Keď tam skapeš, kam?
Ja som bles. To. Pekne no. Jou, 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 jou. Tak to je. Pekne, poď. Poď, poď zabo. Jaj. A poď zabo. Poď zabo. Ha, ja som posadu. No mne je zle. Čo sa to deje? Jdou ti, celý tým ti jde z medu. Dva jedna, už je tam. Už je tam. Trojka desítka, vole, to co ještě nevyhraješ, tak... GG. No tak to mě je zle. Ty jsi alkoholik. Cože? Pojďme, pojďme. Cože? Pěkně, záda! Na vrchu ještě je týpek. Dostal šíp. Na vrchu další sněhulák, pozor. Mít metví. Pozor za mnou. Další běží. Zabo. Hezky. Pojď, mám ho. Dobrý. Nice, let's go. Dobrý. Jaj. Si mám boxe na pohu. Mám ho, další, dobré, dobré. Čekaj, čekaj, David, stoj, David, stoj. Zastav se, prosím. Daj mi další, tady, pozor. Jo. Dobrý, žiju. Nice. Ty krásu! Dobrý, dobrý. Jsi dědek. Hele, dívej ten free kill, jo? Hm, takhle. Jo! Pozor! Wow, už jsem se viděl ve vodinu. Ty krásu, teď pohodě, jsem žiješ? To vrátil na všechny strany. Pojď ho! Gatra, co zkoušáš? Gastro Games, ty vole, on bude vařit. Tu máš ono, tu máš to. Gastro! Pozor, pod... a zase tady ten kokot. Jakub. Dobré. Ty jsi kurva. Nice, GG. Let's go. Dovařil jsi. Dovařil. A máme dovařeno. O, oh, ano. GG. Parádi zakončený. Tomu ver. Tak ja ti ďakujem, že si pozrel toto video. Ak ťa bavilo, nezabudni dať like a odber. Zatiaľ čau.